Zdravím vás, pekný u Daily Challenge s datem 15. října 2021. Jako první máte prodat 5 kusů sádla ze zvířat. Teda nic jsem neřekl. Máte prodat 5 kusů masa. To můžete splnit buď u Butchera nebo u Gase. A to maso může být jakýkoliv, jedno jestli to je ze srnky, z bizona, prostě cokoliv, čeho máte třeba přebytek, tak toho se zbavte a máte splněno. Potom táhnout z kůže jedno Bandit Gala Monster, ukážeme si na mapě na konci. Potom upravit opasek, teda přesku, upravit přesku na opasku, to si ukážeme tady, já mám wardrobe přímo v kempu. Pak ve freerom eventu dát multikill do 5 sekund, to znamená 2 a více killů. A musí to být teda PvPčkovej event, jako je například Cold Hands, Railroad Baron, Fool's Gold nebo King of the Castle. Potom splnit misi The Adler, ukážeme si zase na mapě potom. Chytit 3 small mode bassy. Zase ukážu nějaký místa na mapě a najít 5 vanilek a sebrat. To si ukážeme na mapě a na ty aj pojedeme přímo. Takže mapa. Vanilka, Small Mode, Sadie Adler, Bandit Gala Monster. Tak já to vezmu nějak po pořadě. A vanilku můžete hledat tady přes Bayou. Konkrétně tady jak je chata, tak tady je aj obrovský množství těch vanilek, takže sem si na to zajedeme. Potom Bandit Gala Monster, to se nachází tady přes ty dvě větší oblasti, Chola Springs a Rio Bravo, takhle tady na té ploše mezi Armadillem a Tumbleweedem. A Small Mood Bassy můžete chytat buď tady na Lake Don Julio, nebo tady na Flatiron Lake, konkrétně kolem tohohle toho ostrůvku, asi v takovýmhle nějakým útvaru, v takovým prostě čtverci. Potom tady takhle, jak je Upper Montana River, tak přímo tady v těch místech, jak je ten nápis. Potom tady ještě takhle v tomto místě. Potom tady v těchto místech, jak ukazuju, tady ten úplně spodek pod Rhodes a pod Scarlet Meadows. A Sadie Adler najdete tady. On je tam teďka zobrazený Jake Adler, ale ta Sadie Adler má jenom tady to jedno místo, takže sem musíte dojet, pokud chcete splnit ten challenge. Vzít tu misi tady od nich. Jsou manželé asi. Takže to se počítá. Tak, my si teďka ukážeme nějaký ty challenge. Zkusíme pak prknout na Bandit Gala Monster, záleží podle toho, jaký bude ještě denní čas. Animal Meat Salt, jo, to bychom mohli zkusit, proč ne. Belt, Buckle, Updated si ukážeme teďka hnedka. A ještě si ukážeme vanilku. Já bych to vzal teda asi Belt, vanilka a Animal Meat Salt. A ještě ten Bandit Gala Monster, samozřejmě. Na to jsem zapomněl. Tak, Buckle je kde? Tady. Buckles. A teď stačí prostě něco vybrat. Toto vypadá hezky. Čupneme to tam. A už se načítá odměna. Taky dneska Trader má opět odměnu za polívku. Takže sněste 3 polívky v kempu. Je to challenge úplně zadará, pokud k tomuhle tomu máte přístup. Pokud máte kde si tu polívku dát. Tak vidíte, další odměna pěkně najíždí. No. A teď bude otázka. A kam teda půjdem? Animal Meat Soul. Já se ještě radši podívám.
Pojedeme na vanilku, takže pojedeme. Já to možná vezmu do Rhodes prvně. Odtud přejedeme. Z Rhodes přejedeme na tu vanilku. V Rhodes prodáme maso. Pak pojedeme na vanilku. A až nazbíráme vanilku, tak se portneme zpátky na druhou stranu, do Armadilla, a tam se podíváme, jestli najdeme Bandit Gila Monster. Já si teďka už rovnou označím, kam pojedeme. Ono je to právě kousíček, takže se nevyplatí úplně to řešit všechno teleportama, ale z Rhodes se vyplatí už jenom přejet ten kousek. To je fakt malej kousíček. Tak. Jo, to jsem čekal přesně. Ale o tom je to. O tom je to sranda. Tak. Maso. Musíme najít, tuším, ingredience. Jo, to je ono. Grizzly mutton. To je, jo, to je z ovcí nebo z kos. A tohle major venison meat, to je třeba ze srnek, to bychom mohli prodat. To já už mám vycraftěný na max, tuším. Tak, máme splněno. A teď teda uprčíme tam, kde to mám označené. Abych měl trošku vyhřebelcovat koně, protože ten chudák už je... No už nemá prostě svou barvu. Takže zastavíme. Tak. To bude ono. A můžeme valit dál. No jo, on je tamhle, ten most, ale já myslím, že to přejedu i tudy. Nenarazil jsem na žádného aligátora, takže je to v suku. No, teď to bude teda... Oříšek. On se rozsekal sám. On ani nevzlítl. Bude teda oříšek najít pět těch vanilek, protože oni rostou takhle na stromě. Vanilky nehledejte na zemi. Tak jo, aligátora chci, protože nevím, jestli mám plný maso. Jo, aligátoří zuby taky ještě nemám na max. A už vidím i tu vanilku. Je super. Budeme mít co sbírat. No, ono, aspoň když ty zvířata zabijete a vyskinujete, tak vám to aspoň hodí vždycky trošku zvýšení karmy, že jste jakoby resourceful, že to využíváte všechno, že nezabijíte jenom tak pro potěšení, ale že prostě to využijete naplno. Tak, já teď přemýšlím, co já potřebuju vlastně. Vanilku. Vanilka je tady. Že to discardneme. A dvě sežeru, ono to trošičku boostuje životy. Healthcore, takže já aspoň trošku boostnu
vkusnú život. Tak, už to můžu sebrat, takže máme první. Máme první kousek. Teďka se jdeme mrknout po druhým, jestli ne. O, druhý byl hodně rychlej. Druhý jsme nalezli, dá se říct, okamžitě. Tak, teďka teda jdeme na třetí. Tady toho moc nevidím. Takže na ten třetí už se asi trošku proběhnem. Než naleznu. A dobrý, už máme taky. Tady máme želvy. Jo, to jsou fakt želvy. Já ty teďka nechám žít. Teď nepotřebuju vůbec k ničemu. Nechám je v pohodě, ať si lezou, kde chcou. A já zatím budu sledovat stromy. Protože vanilka se bohužel sama nenalezne. To je žába. A že by čtvrtá vanilka. To tak bude. Paráda. Ještě jeden kousek a máme splněno. Ještě jednu vanilku. Prosím, dejte mi tady jednu vanilku. Už jenom jednu a přestanu tady běhat jak potrefená husa. Tak bezvadný. Zavolat koně, když možná nemusím volat koně. Jo. Já si tady pěkně hodím kemp. A teďka teda přemýšlím, kam se portneme. To bude tak armadilo, nebo někam tam. Ty vrďo, $11, to je docela ranet. No ale tak já jsem na druhém konci, že jo? Já jsem na druhém konci mapy. Proto je to ranec. Doufám, že tady bude teda aspoň ten Nine Bandit Armadillo. Když už jsem teda semka šel. Já myslím, že dneska je tady krásný den, že bych mohl mít na to štěstí aspoň trošku. Tady na tu havěť. O, moment. Dobré. Já bych si z nich mohl nabrat totiž to maso. Který jsem plejtoval, to Major Venison Meat. Já to rovnou takhle spojím. A mezi tím mě to všechno zmizlo, že? No jo, je mi to jasný, úplně... Úplně je mi to jasný. Ale toto je bandit. Tak to jsme měli rychle najít. Super. Já si tady ještě pohantím nějaký ty srny.
ale tie už s tým už nebudú tady zabývať ve videu. Tým už nebudú zabývať čas ve videu. Jo. Takže tady to zapíchneme. Já vám děkuju za sledování. Když se vám líbilo, budu moc rád, když mi hodíte nějaký odběr a like. A čau příště.